Dneska si dáme GeoGuessr. V každém místě bychom měli vidět ceduly a podle toho uhodnout místo. Je tady se mnou Tomáš Soldou, pouštějte hru. Jdeme na to. Yes. Takže, první lokace. No jasný. Tupala, no jasně, no tady Tupala. Jsem byl. Tady, no, teď jsem tady byl prostě v Tupale, tady jsem Kutisela v Nivala jsem si kupoval krém na ruce prostě jako. Fakt. No přesně tam to znám. Byl jsem taky, že jo? Jo, minulý týden právě. Jsme tam byli po víkendu se psem podívat. Kámo, jediný, co tady nevěděli, na tom co? Vidím, je, že tady mají expert elektro. No? A to ti neřekne všechno? Kámo, to mi řekne asi to, co... No tak počkej, tak počkej, že jo. Když vidíš, že tam mají expert elektro, tak vole, to je jasný podle mě. No já si taky myslím, jako expert elektro je prostě jenom v jedný zemi, že jo. Já nevím, co jako řešíme, vole. No. Lidl právě. Tady je, no. Co bys ještě chtěl? Co tady vůbec prostě jako řešíme? No hele, Lidl a je u Kruháku tentokrát. Když jsme hráli s Radim ke mně na kanál a bylo tam Řecko, tak byl Lidl, který nebyl u Kruháku a to jsem byl teda naštvaný. Jako Lidl, co není u Kruháku, je samozřejmě divný místo. Je, viď. Počkej, 56 vteřiny, já bych chtěl asi přidat trošku. No, jako já nevím, v jakým jsem městě. Já jako reálně nevím třeba ani v jaký zemi jsme. Jo, já jsem si dělal srandu, já taky nevím, v jaký jsme zemi. Jako... Jo, teď si nedělá srandu, teď. No, to si nedělám srandu. Protože jak vy nevíte, kde jsme? Ne. Ne. Jaj, jako... to se nemusím strachovat. Ne, vůbec se nemusím strachovat. Já mám takový tušení. Já to tuším region, strachovat. Ale já prostě tady ty země nemám úplně jakoby na svém... Já si myslím, že to je nějaká Skandinávie. Jo, Oldo, jdeš na to podle mě dobře. Ale Oldo, jakoby, víš co, ale máš slova taky, abys pak jako neradil soupeřům, že? Pro mě tady ty země jsou podobný jako třeba Bangladéš, prostě nejsou na mém travel... Tak já jdu do toho. Abych řekl pravdu. 2959 bodů. 4100. Jo, aha, to je Finsko. What the fuck? Jo, já jsem to dal do Norska, no. Vy jste nenašli, kámo. Já to dal taky do Norska. Prosím tě, klikněte si na tu vlaječku, ano, jo. Ano. Tak. Ano. Otoč se, prosím tě. No. Tohle se jmenuje I saw the sign, jo. No. Tak se podívej na ty značky, jo. Jaký značky? Tady. Kalajokilaxo. Vidíš no. To? Tak pokud jakoby nebudeme brát... Tam je tečka to, FI, já jsem úplně ne... Pokud nebudeme brát to, že to opravdu zní finsky, tak je tam tečka kamo, FI. Tak no. Já jsem to nedočet až do konce, já jsem prostě šel, já jsem hledal celou dobu někde doménu a nevěděl jsem, že to je prostě... No dobrý, okej, okay, hele, víte co? Dáváme další místo. La Poste! La Banque Postale, okej. Okay. Dobře. Jsem ochotnej přijít na to, Immobile. Kde tohle je. Taky jsem ochotnej. Burs de Immobilier. La Poste. To je skoro jako La Coste, akorát na poště. Wow. Jo, jako... Víš, jak gratuluju. Není to jen tak. Okay. Dobrej kluk, fakt že jo. A co to je za město? To je ta otázka. No to taky nevím, co je to za město, jako vím, kde jsme už, jako aspoň vím zemi, jo. Nech toho, fakt. Počkej, hele, ty víš zemi, hoši, jakože... Neblázni, jak to, že tak, víš zemi, kámo. Kámo, studoval jsem hotelnictví a cestovní ruch, tak jako... Jo, no zase tak jo. Zase jako pozor, jo. No tak prosím no, tak tě, to tak Olda tady říká, vole, mě nepůjde GeoGuessr, přitom studoval cestovní ruch, tak co by ještě jinýho chtěl? Kámo, já jsem dělal dokonce to... Zkoušky, průvodcovský zkoušky mám dokonce, kámo. Kámo, týpek má průvodcovský zkoušky a nechce hrát GeoGuessr, protože se bojí, že mu to nepůjde. Máš průvodcovský zkoušky. Hej. Hezky. A já akorát nevím, co to je prostě jako... co to je za destináci. Já se tady na těch značkách... Já se tady snažím najít na nějaký cedule, jestli tady nebude nějaký město napsaný. No ono tam je jako napsaný, ale... No. Pokud víš, kde je třeba Tremolat, tak to nebude problém vůbec. Tak počkej, tak Tremolat jsem tam neviděl, tak to vím, kde. Sakra, ty vole, no tak... Tak moment. Jaj. Ne, ve stručnosti nebude Tremolat. Tak jakoby ono je tam přímo na začátku, je to město, jo? Bohužel to město bude velký, asi tak jako Holice. No. Se obávám. Ale to je jako hezký město. Sakra. Hele, já to dám někam sem, prostě tady k té části a budu doufat. Ne! Tyjo, 4500! 4266 bodů. 4266 bodů.
Lalinde, no. Jakoby to jsem našel, tu ceduli, ale neměl jsem nejmenší tušení, kde jakýkoliv další město. Já vůbec jsem netušil. No nic, no. Zatím prostě jakoby nemáme takové štěstí, ale to nevadí. Pojďte dát další kolo. Jdeme se podívat. Jako Oda je těsně před tebou, jako ta šance tam je. Shanzi Filling Station. Aha, tak jo, tak už. Jo, tam je cedule, že jo, ta zelená cedule, na tý to je napsaný. Přesně, no, ta zelená cedule, jak vůbec není jako rozblurovaná, přesně tam to je. To je dobrý. Town Center, aha, tak jo, díky, tak teď už jsem rád, že vím kudy, jdu do centra. Je tam ATMko. Super. Se mi popravdě překvapuje, když vidím, jaký je to pouště. Já jsem taky z toho jako takový překvapený, ale... Já jdu tady najít nějaký město. Jo, takhle. Jo? Jo. To gratuluju, tak... Uvidíme. Ale asi budu asi hodně dlouho klikat, si myslím. Já vůbec jako... Jsem jako takový trošku zmatený. To jsme někde v Ten Street View tady hlavně... No tak to... Ne. No jako Bangladeš úplně zas ne, ale... Tady je, vole, odbočka do centra města, což teda nevím, jaký je centrum, a ani se tam Street View nedá jet, tak to bude tak dobrý centrum, že tam radši ani neudělali mapu. To Street View tady je hlavně úplně rozbitý. Ukaž to. Town Center, no. A tady. Ty vole. Počkej, ty jsi to našel? Ne. Cože, ty jsi to našel? Co? Ty jsi to jako fakt našel? Já jsem nic nenašel, kámo. Ty jsi to reálně našel? Já? Ne. O s kým mluvíš? A zkusím prostě plácnout CM, jo, uvidíme, neznám, co stane. Neznám, ne, jo, proč jsem to tam nenechal nakliklý? Do prčic! Kde jsi byl? Kámo, já jsem to prostě jenom kliknul do prostě té Afriky, měl jsem to někde u DRCčka. Jo. No. Jo, já jsem nad ním, no. Já jsem to nad ním. Hele, ono, když to... A kam jsi to dal? Když, jak je ta zelená značka? Jak je ta zelená značka? OK. Tak když jedeš jakoby za ní kus, já nevím, můžeš si to teď zkusit, jakoby, že si to tam proklikneš. Jasně. A pojedeš ještě kousek, bacha jo, ono tady to Street View je trošku jako retardovaný. Je, a ono, ale ono v Geogest, jo ne, ono funguje úplně stejně špatně. Já jsem jel první na druhou stranu a pak jsem se otočil a jel jsem tady tím směrem, jak říkáš. Jo, hele, už vidíš tu zastávku vlevo? Jo. Tak a teď dojedeš k té zastávce až. Jasně. A otočíš se na tu značku, která je vedle té zastávky po pravé straně silnice. Botswana Life, vidíš to? Jo, OK, tak ty jsi tam našel. To jsem nestihl, já jsem došel tady k tomu a už jsem musel dát. Já jsem tam viděl něco jako Ghanzi Center a říkám si, že to byla Ghana. A prostě jsem to, plácnu jsem to jako do Ghany, jsem říkal, třeba to bude, protože úplně na začátku jsem dal do Austrálie. Říkám, má to na mě takový vibe trošku, jako... No, měl jsi to tam nechat v té Austrálii. Ne, to jsem rozhodně neměl nechat v té Austrálii. A kolik dostal bodů? O něco méně než ty, podle mě, my jsme byli jako na podobné úrovni. Furt je 400 za tebou, Oldo, jsem 400 za tebou, buď v klidu. Pojďte dát další kolo, jo? Plácněte ho tam. Aha. Mm-hmm. No, tady jsem seděl na kafe. Já jsem byl na misi právě. Fakt? Rozšiřovat boží slovo. Aha. To jsem tam byl právě tady. Počkej, ale tady v té lokaci v Geogestru jsme už byli. Myslíš, že tady přesně, jo? Mhm. Takovýho pamatováka nemám. Ale já si nepamatuju si, kde to bylo, takže v klidu. Jo, takhle. Tak ale jakoby... Vím, že jsem byl hrozně překvapený potom. Poker. Texas. Aha. To... Aha. Jakoby Texas je nějaký trademark, který nemůžou použít, tak je to Texas Poker, nebo? Já si myslím, že tady v té zemi se úplně nehraje na... Můžu používat telefon? Ne. Ne. Ani ale Google to... mapy. Ani Google. Sakra. Já vím, jak na to přijít zrovna, ale... To není těžký, jako s telefonem ti ukážu jako cokoliv. Ale nevíte, jaká země má před volbu 88? 99 to bylo podle mě, ale jestli myslíš, bylo tam 88. Já jsem viděl 99, ale tak kámo, tak tam měli špatný číslo. Tady je nějaká hrozně divná karikatura Messiho a Ronalda. Jako, když bych chtěl tu možnosti samozřejmě na to odpovědět, tak bych ti na to stejně neodpověděl, abych řekl pravdu. Jako takhle, já si myslím, že vím, co to je za zemi, ale... Já to vím a jdu na to. Ty vole, dobrý. 2500. Není moc bodů, ale asi si trefil za stolik, ale ono jakoby... Asi zemi si trefil, předpokládám. Zemi je to předvolba 99, Oldo, teď jsem tady našel další značku. No dobrý, ale tak na jednom baráku měli 88, tak prostě někdo volá asi jinam. Oskemovali tě.
To byl mezinárodní obchod prostě. Kámo, co to je za měnu? Jakože trefil jsem tu, no. Ty vole, seš blíž, Oldo. Kolik máš metrů? Kámo, já. 1500 kilometrů mám. Já mám 1056. Hmm. Jako já mám náskok bodovej, takže je to dobrý, jo, ale... To byla... A kde ty vidíš? Počkej, ty to byla vidíš Brazílie. No jasně. To byla portugalština. Tam byla kámo Brazílie, ale... a dokonce na jednom, a ne, dokonce na jednom tom, na jedný ceduli bylo něco Brazil. Aha, popsáno. Tak to já jsem neviděl, no, to to. Ale koukal jsem na stánky. Já jakoby hraju teď proti sobě, jo, ale když to má ty, když to má takový ty ocásky, ty písmena dolů, aha, pod řádek, a jsou ty vlnky nad textem, tak je to portugalština. Jo. Ale jakoby... Děkuju Tomáši za tady tu radu, pojďte na další kolo. Hoši, jdeme na to. Dnešní GeoGuessr zatím... Mr. Cheap Fabric. Tak tohle je Bangladeš, vole. Mr. Cheap Fabric Center. Jakože... To je jasná Bangladeš. Já ani nevím, kde je Bangladeš, kámo. To je O-Box. Manzíny, tak to bude Manzíny. To je v Africe, ne, vole. Jo, jo. To je Itálie. Jo. Tady je dokonce vlajka, ty vole. To bych ale musel vidět, co to je za vlajku, že jo? Vidíš vlajku? Kam zavolej Sheldonovi? Vidím vlajku, no. Bohužel jakoby nepoznám čí. A, policejní stanice. Jdeme na policejní stanici se podívat. Chinese medicine. Mm-hmm. Tak už to vím, je to v Číně. Je to v Číně, přesně, je to v Číně. Mm-hmm. Kde jsi našel tu vlajku, sakra? Hned jak na začátku. Jak v Číně, tady je každý černej. Kamo! To nebylo jak... To bylo... To nebylo jako, že bych něco proti tomu měl, ale... Jo, ale už to nezachráníš. Jakože jsem vám chtěl pomoct. Ne, teď už to jde jenom dolů, teď už to jde jenom dolů, no. Teď už to jenom zhoršuješ, ale... Už to jenom zhoršuješ. Tady prodávají kalhoty Levi s dvojitým V. Copyright. No, tady v té zemi se taky asi neřeší. No, to, pochybu, tady je nějaká firma, která se jmenuje SS Trading. No, nevím, co to. Nevím, co to znamená. Moje oblíbená firma, kam. Našel jsi to? Kámo. Moje oblíbená prostě jako destinace cestovní. Já tady vidím, ale já nevím, kde webovku, je. Ale nevím, co to je. Já za jsem koncovku. Taky viděl webovku, .net. Ne, tady je vyložený podle mě jejich, ale... Já vůbec nevím, co to je. Tak já už to asi nezlepším moc, hoši. Ok, zkusím to. Tak kámo. Jsem 44 kilometrů. Jo, to bylo Svazijsko. Jo! Já jsem dal to Lesoto totiž. Let's go! Byl jsem kousek od... Let's go! Kolik jsi dal, Oldo? Tak pánové. Time out. Nic, jo, já jsem se nekoukal na čas a mě to vybouchlo. Kamaráde, Svaziland, já jsem jenom šel a teď jsem tam viděl ten Svaziland a já. Můj oblíbený dokument z Vajsu, Svazigold. Fajnoši, teď musíme zjistit, kde je tenhle McDonald's. Mají tam flat white jako hlavní věc. Big flavor wraps, ale to nepatří k tomu mekáči, asi chápu. Big flavor wraps, to bude mekáč. Kámo, no tak to je jasný, to jsme v New Yorku, vidíš tu sochu svobody. Cože? No. Jakou sochu svobody? Když se podíváš napravo od té drive-thru, jakoby vlevo máš mekáč, napravo se pootočíš k tomu parkovišti. A jo, auto, no jasně. Tak nad ním je no socha svobody, vole, to je jasný New York. Tomáš, jsi dobrý, takhle rychle jsi na to přišel. No. Ale vy tady skemujete. Ne, já, to je socha svobody. Kámo, to je socha svobody. To je socha svobody, vole, what the fuck? Ty jsi socha svobody. Kámo, díky za tady tu radu, Tomáši, prostě. Ne, já vždycky rád. Já vím, kde jsme, hoši. Fakt jo. Jo? Tak sleduj, kámo. No. Jako... Je to... Ha! O 124 kilometrů. To cože? Socha svobody. Ty už to našel? Jo. Protože jsem fakt frajer. No, tak máš taky průvodcovský zkoušky, vole. To je pravda, to je pravda. M1, kde je M2? To bylo jednoduchý, hoši. What the fuck? Já vám pak řeknu, jak jsem na to přišel, jo? Vy víte, kde jsme? Já jo? Jo, taky. Chcete to říct? Ne, ještě ne, to není, o tom není tahle hra, Oldo. Dobrý, já mám teďka radost, že jsem to, že jsem něco dal dřív než vy a mám dost bodů. Tak jo. Já chtěl říct, že jakoby netuším. Já jsem rady na toto střelit, když tak to máš. Střel to tam. Počkej, 16 vteřin, já nic nemám ještě. Počkej, ale
je to... No takhle, ono se možná může ukázat, že jsem úplně jakoby jinde, viď, ale... Já to nevidím. Já to viděl. A já hledám to přesný město. Tady vidím značku. Už bylo pozdě. No, nice. 34 kilometrů. Fakt jo? No. To je, to bylo jakoby... Město, jo? To, no, no jasně, tak to byla na dálnici M2, která vede jakoby směrem... tam jezdí trajekty. To je nějaký městečko, kam jezdí, že jo, trajekty z toho, z Francie. Aha, počkej, takže Oda to dal první, říká, kámo, jsem borec. No, Oda to dal do Londýna, protože viděl velký červený autobus. Ne, já jsem tam měl, já jsem na jednom autě byla špatně zamazaná ta a bylo tam GB a žlutá ta. Já myslel, že jsi, kámo, našel prostě, reálně, kámo. To město někde. Ne asi. A já jsem to prdnul do Londýna, protože jsem nic nevěděl a jsem blíž, vole. Ono, já ti nechci kazit radost, ale to, že to byl Londýn, bylo zjistitelný, aniž by se spohnul, když si zazoomoval na domenu.ku.uk. Je to stačilo u toho auta hnedka druhého, co tam stalo na parkovišti. Já jsem zaklikával ten Londýn třeba 4 sekundy před koncem, protože jsem celou dobu hledal, kde by to mohlo být, ale nic jsem nemohl najít. Oda, pohoda, vole, hned tam jsem, vole, řeknu vám to. OK, jo, pojďme dál, Dobře, tak nic, no. Kráso. Tohle z toho, kámo, vypadá... Ty vole, tak já vím úplně přesně. Že jsme tady byli, vole. Kámo. What the fuck? Tak tohle... Já jsem najednou v druhém patře. My jsme jako vevnitř Mikáči. Kámo, tak já přesně vím, kde tohle z toho je. Já jsem najednou v patře. Já bych chtěl jít pryč z toho Mekáče. Kámo, já jsem si jistý, že jsem byl tady v tom Mekáči. Nekecej. Jsem si skoro jistý, že jsem byl tady v tom Mekáči. Je to McDonald's v podzemní na Václavském náměstí. Počkej, jako takhle, jestli si děláš srandu jenom s tím Václavákem a reálně jsi tam byl, tak to půjde odhadnout. Ne, já si dám srandu, jakože myslím si, že to byl, ono to vypadalo totiž na začátku úplně stejně, jako ten dvoupatrový mekáč na Václaváku, ale... A, kámo, tak to vůbec nevypadá jako dvoupatrový mekáč na Václaváku, to... tam jsou úplně jinde schody. Fakt? Ano, tam jsou schody... Takhle, jak se koukáš na to... V roce 2010 možná. Takhle, jak se koukáš na to objednávání, tak schody jsou vlevo, jak jsou ta ženská s tím chlapem, vole. To vypadá úplně jinak, vole. Okej. Okay. No, hele, já to... Jako takhle, pojďme to asi střelit. Aha, ono to je až tady nahoře. Jo, no. Jste ready na to střelit? My tam jsme... Já jsem omylem zapnul další lokaci, do píči. Aha, takže jsme to všichni dali do Varšavy a to nevadí. Pojďme na další lokaci rovnou. Pojďme na další lokaci. Všichni jsme to dali do Varšavy, jo? Jo, všichni jsme to dali do Varšavy. Tak to je takový jako. Pojďme na další lokaci, když to tam to máš celil. Hoši, tak teďka já jsem se podíval na tu ceduli nahoru McDonald's a tam bylo Hamburgers a já úplně. Hamburg, ty vole! A pak jsem to dočet. To je přesně ono, no. Dej to tam, to jakoby podle mě na to jdeš správnou cestou. OK, já jako tuším, kde to je. Jo. Dobrý. Víš, jak prostě... Poznáš ten jazyk, jo, všechno. Sám od sebe. Slibuju v příštím životě. Stejnou chybu neudělám. Takže... Tyva, já vidím, jak tady dojedu k nějaký značce. Já si myslím, že to bude značka. On to bude nějaký úplně přiblblý billboard, vole. No, samozřejmě, vole. No, jako je to já vím, kde jsme. Fakt jo. A to zase bude, kámo, 1000 kilometrů daleko. Ne, asi že, reálně. Já vím, kde jsme, jako tu zemi. A my, aha. Jako zemi vím, no. Asi. Já jsem našel i jméno města, ale nevím. No to ti asi moc nepomůže, co? Nevím, jakoby, kde to město je. Tady je obrovský náklad jak Colgate, ty krásy. No, tak jako očividně tam hodně čistějí zuby, když tam vozí pastu nákladňáky. Dal jsem to o kousek jinam. Ty už jsi odpověděl. Jo. Tak co to máš? Nevím, koukám se ještě. Střílíš? Koukám se, jestli něco najdu. Člověk, budu úplně jinde zase, ty vole. Kráso, dobrý samba bass. Hezkej. Já mám trošku pocit, že se nechám vyskemovat tady. To je samozřejmě dost možný. Ty vole, jsem přímo v tom městě, dobrý. Jo, já jsem si... Já ale já jsem název města neviděl, teda bych chtěl jenom říct. Já jsem to bouchnul do Rio de Janeiro a... A ty jsi viděl název města? Ne, já jsem dělal srandu. No, protože kdybys viděl Brazília, vole, že jo? Brazília, jako... jo, to jsem tam viděl, ale ceduly. A byl jsem z toho zmatený, takový říkám, Brazília, ono je město Brazília.
To je hlavní město Brazílie. To je hlavní město Brazílie. Ono Rio de Janeiro. Ale já jsem viděl odbočku na Brazílii. Takže no, jakoby... Děláme se radši, ale... Já jsem viděl jakoby ceduly. Ale to je jako hezký město, to je pro tam to vypadá, že není ani taková kriminalita. Jo, jo, Brazília je hlavní město, nice, říkáme to správně. Nice, nice, Tomáš, vereš, vereš o 2000 bodů. Cestovní ruch, ne, tak jo, to Olda má, ale jasný, to je jasný, nevědět. Tak pojďte na další kolo, pojďte na další kolo. Tak jo. No. Okay. Kámo, já z toho mám fakt už hlad tady z toho natáčení. Já mám taky hlad. Chceš anglický rohlík? Dobrý. Ty krásu, jak to bych si dal. Půjdu si dát ten McDonald's. Fakt? Mm. Tak si pak můžeš dát. Tak já si dám. Ale víte, co je dobrý, že tady jsou... Jako tohle to je... Jako to je jasný, jako, je to jasný, jako v jaký zemi jsme, ale... No, ale tím ale... končím. Já si myslím, že jsme... To jako zemi vím taky. No, tak vidíš, Aldo, vidíš. Takže, hele, teď má ten cestovní růst. Ne, jak jmenuji, mám cestovní růst. Vím, kde jsme! A já opět, ty kráso, dobré, já jsi v tom městě byl, ne? Ale kámo, teď já to ale... Jakože reálně jsem asi v tom městě byl, možná i u toho Mekáče, protože jsem jakože byl párkrát. No to je možný, to jestli jsi jel jakoby trajektem. No jel jsem, no. Tak to si v tom městě dost možná byl. A bo dokonce možná i v tom Mekáči, jako reálně. Kráso, potřebuji nějakou cedulu. Jakože kámo. Já se potřebuji dostat z téhle nákupní zóny. Je obrovská ta nákupní zóna. Jo kámo, já nevím na jakou stranu bludiště. Mám jet. Vůbec se mi nelíbí, že máme jenom 2 minuty už. Já hledám, já jakoby, jak jestli mi pomůže nějaká silnice, ale spíš to vypadá, že na silnici. To je 20. Co je, tě něco kouslo? 36 vteřin, vole, no, tak to už nenajdu, vole. A hele, tady někomu přestalo jet auto, už ho zatahujou za provaz. Já jsem prostě čekal, že zase přišel na to, kde je, ne? A on, tady někomu přestalo jet auto, haha. Kam, tak já vůbec nevím. Já nemůžu najít, já tady se snažím najít silnici, ale... Jo, oni to jsou ty zelený, ty malý. Tak to jsem v hajzlu. Okej, okay. Silnici mám. Já jsem na to přišel. Dávám. Pome. Ty kráso. Jsem tam 4951 bodů, 12 kilometrů. Fakt jo. Ty jsi našel Newcastle. No vy nevíte, kde je Newcastle? Já jsem neviděl Newcastle. Já jsem neviděl nic s Newcastle. Kde bylo napsáno Newcastle? No vyjel jsem na hlavní cestu a podíval jsem se, kam vede dálnice A19 a to vede do Newcastle. Já jsem to dal do rugby. Aha, já jsem totiž našel A19, ale nebylo tam napsáno Newcastle, takže já jsem to všude hledal. Ajajaj. Dáme dál. Ještě mám pořád náskok. A19, vy to jedete podle těch? I podle dálnic, Oldo, podle všeho, podle SPZ-ek, barva SPZ-ky, no tak na jaký straně jezdí, kvalita prostě podloží. Vidíte toho týpka? Vidíte? Jo, už jste dali další. Já ne? Jo? Tak to další. No, tak pojďte. Ten týpek odpočívá. Kámo, kde tohle je, what the fuck? No tak to vím, kámo, hnedka. What the fuck, kámo, co to je za město? Kámo, nevej ti tady. Nevím, kámo, fakt. Já vůbec nevím, co to je za město, kámo. Ty vole, tak to já taky nevím. Jsem mega zmatenej. No, ale teď počkej. Tyba, měl jsem se víc soustředit, když jsem stříhal to video z Bangladéše. Možná jako, by mi to pomohlo. Tam by ti to, kámo, hodně pomohlo. To je jakože... Tak... Okej. Okay. Já vole, nevím, kde je Warren Station, jako, fakt. A počkej, a když bych to měl vzít, tak je to přímo tady ten roh, trošku směrem sem. Jak tam bejtí, kámo, přímo tady ten roh a vůbec neví, kde je, vole. Sem. Nebo to je spíš ta druhá ulice. Ne, to je přímo mezi, o centimetr to tady posunu ještě? Aha, jo, o centimetr, no jasně, no. Tak pojď odpovědět, Tomáši. Já to hledám, vole. Tak pojď odpovědět, ne, když tady bejtím. Kde, co ti je? Kde mají nádraží, vole? Možná to je víc sem maličko? Ne, víc na druhou stranu. Nic, no. Samozřejmě, kdybych věděl, kde je King's Cross nádraží třeba, by mi to taky pomohlo. Mohlo by to pomoct, jako za mě tady to je prostě jako krásný místo v Manchesteru přímo, jo. Takže doufám, že jsme všichni na stejné vlně. Jo. Jo, on je to Manchester, no tak ty vole, proč? Počkej, to není Birmingham. Aha, vy jste promiň, Ježiš. Aha, tak ty. Já myslím, že jsme v Brightonu. Tak skvělý, vole. Tak super, tak se omlouvám. Tak super, no. Tak se omlouvám. To je prostě mi líto. Ale mají tady Lidl.
Ale není jedno. Hele, 13 vteřin, hoši. Jsem 3 kilometry daleko, dobrý. 3 kilometry, tak jo, a já jsem 2 metry. Já jsem 1,2 kilometru. Já ty jsem našel, 2 ty metry. Ty jsi našel 2 metry, jsi našel v Orange Street? No jasně, ježišmarja. Kámo, 1,2 kilometru. A jak jsi to našel? Já? Šel jsem po lince metra. Po lince metra, když tady je asi tak 7000 zastávek v Londýně, vole. No a co jsi udělal? No šel jsem po lince metra normálně. A chcete říct, jak jsem to našel já? Zjistil jsi, že je Londýn a... Ne, protože tam byla nemocnice, kámo. Tak proč jsi 1,7 kilometru? No protože jsem, vole, pak to začal hledat někde jinde, ale viděl jsem přesně někde, jakože to tam bylo. A... To on co bylo jednoduchý. University College Hospital. No, Olda je tam, kde jsem já, ne? Ne, ty jsi, kámo, daleko. Jednoduchý, hoši, jednoduchý. No jednoduchý, jo, bohužel mi to stejně, jo, jo. Bohužel mi to stejně nestačilo na výhru, když bychom to měli dát, jako kdo dal nejvíckrát 5000 bodů, tak bych vyhrál já, bohužel prostě ne každý den jeden. Ne každý den jeden. Díky moc, že jste koukali, mějte se krásně a uvidíme se příště. Čus. Ahoj. Čau.